Following the UEFA decision today, will you apologise on behalf of the club for the racist behaviour of your player? Já už jsem říkal na začátku, že k potrestání Ondřeje Kudely máme vyjádření na webu v češtině i v angličtině. Teď se soustředíme na zítřejší utkání a trenér to případně bude komentovat zítra po zápase. Díky moc za pochopení. Tomáš Petr, další dotaz.